Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, a jsem Vojta a je tady to, na co se většinou všichni určitě těšíte, tím nemyslím pondělí, ale Reddit, který právě v tento jinak neúplně oblíbený den vždycky vydáváme. Zase se podíváme na vámi posílané příspěvky, doufám, že se pobavíme. Tradičně nesmím na úvod zapomenout na sponzora dnešního videa, kterým je sásková kancelář Betáno. Stále platí, že na této sáskovce si můžete založit profil, pokud je vám 18 let a využít to můžete odkaz dole v popisku a připnutém komentáři. Za dokončení registrace je 350 korun jen tak. A pokud zadáte můj promokód, který zní do top, tak si můžete své konto navýšit do 3000 korun na kurzové sázení, případně o 600 korun na Vegas a Casino hry. Zítra na streamu budu vymýšlet tikety na Ligu mistrů a Evropskou ligu, takže i kdybyste se třeba chtěli inspirovat a zatím nemáte kde si vsadit, tak je to ideální příležitost. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. No my už jsme ale na Redditu a máme tady paradoxně v Top This Week hokejový příspěvek. Zápas se setinou s Kladnem nastoupili dědek s babkou. A ano, tady tohle je je takové docela téma, které se u nás opakuje každoročně, že Kladno pořád hraje Baráž o Sestup. Mě tady spousta lidí říká, že by tam měl být ten přímý Sestup, jo, já vlastně s nimi do jisté míry souhlasím. Bohužel jde ale vidět ten obrovský propastný rozdíl mezi nejlepším týmem druhé ligy a nejlepším týmem extra ligy, no, nebo první ligy, abych byl přesný terminologicky. Za mě by asi nejspravedlivější byla ta varianta Baráže se čtyřmi týmy, kde vlastně si ty týmy to prostě rozdají v několika zápasech, vznikne z toho tabulka, postoupí do extra ligy nejlepší dva to mi přišla daleko lepší verze baráže než tohle. Každopádně já to asi nezměním a vypadá to, že to nikdo ani měnit moc nechce. Z Instagramu miluju fotbal, nebojím se nikoho, ale tenhle muž ten mě děsí. Jo, tak jestli někdo nechápe, o co jde, tak šlo o tuším poslední Avkon, kde právě tenhle rozhodčí uh, měl nějaký problém, myslím, že měl úpal nebo prostě z horka měl nějaké prostě problémy. Nereagoval úplně dobře v tom vedru prostě a, a ukončil zápas vlastně dvakrát před 90. minutou, což by pro Bayer Neverlúzen byl velký problém. Co si budeme povídat Jako oni ty góly prostě 90 plus 5 a takovéhle šílenosti umí neuvěřitelně. Když se to zase stalo o víkendu, určitě se na to tady ještě podíváme. V finále FA Cupu. No jako Liverpoolu je mi trošičku líto celkově v, v této sezóně, v tom závěru prostě začali ztrácet a už prostě to Klopovo kouzlo asi skončilo. Myslím, že ti hráči mu chtěli asi odevzdat tu poslední trofej, jako vyhrát třeba tu ligu, ale přece jenom jeden pohár získali. Mají za sebou spoustu skvělé práce klop prostě zanechal v tom klubu obrovskou stopu, takže já teďka se asi úplně nesoustředím na ten příspěvek, ale na něj, ale jo, prostě myslím si, že Liverpool sice tuto sezónu nebude mít až tak úžasnou, ale myslím, že jeho fanoušci prostě za poslední roky musí být spokojení. Zákrok, který se podarí raz za život. Když už to tady vidím, tak dneska jsem dával příspěvek na Instagram, abyste mi posílali věci do vesnického fotbalu. Jestli to bude hodně zajímavé, tak to tam nejspíš ukážu znova. Takže pokud máte nějaký klip, tak mi ho rozhodně můžete poslat tady dolů do komentářů v odkaze třeba, případně na můj Instagram, pošlete mi klidně rovnou celé video a ten klip se může objevit v dalším díle, kde navíc určitě budeme soutěžit zase o nějaký dres fotbalový jako minule. Každopádně k tomuhle gólovému momentu je to z jiné ligy, takže čekám, že to bude nějaká pecka. Tam prostě by jen tak něco nebylo. penaltá. Wow! Wow! Kámo, tak to se Goldman brutálně vyznamenal. Jakože tohle vůbec nebyla špatná panenka, co si budeme povídat. Jako, ne, nebylo to špatně řešené, Goldman se tam jako dostal dost dobře na dvakrát. Mm -hmm. Tady byl problém, že ta panenka letěla moc sem, no, Kdyby šla o, kousí, o kousíček víc na tu druhou stranu, tak Goldman bez šance. Cold Palmer se jde pro zlatý míč. Tři nejvíce jako hráči, nebo prostě z nejvíce v úvozovkách kanadskými body jsou Harry Kane, který dal 40 gólů a má 13 asistencí, tedy dohromady nějakých 53 bodů. Druhý je Kylian Bape, který jich má dohromady 50, 41 gólů, 9 asistencí. No a na třetím místě je v tragické Chelsea neskutečný Cole Palmer s 25 góly a 13 asistencemi, což je dohromady, jestli dobře počítám, nějakých 38 bodů. Jako nebýt toho kluka, tak se stoupíme. <laughs> což mi připomíná, že bychom se mohli dostat dnešní kategorii blbec týdne. No a to je za mě jednoznačně výsledek Chelsea s Arsenalem, samozřejmě Arsenal je tuhle sezónu jednoznačně někde jinde, ale aby nám dal pět gólů a v, hlavně v tom tempu, které jsem jako sledoval, tak fuj hnus, když se podíváme na statistiky první půle, tak tam to ještě bylo vyrovnané, tam ještě dejme tomu, ale zase jsme to odstartovali prostě špatně, dostaneš gól a druhý poločas už byl v jasné režii domácích Gunners, kteří nás totálně přejeli já jsem velice rád, že jsem to nevytrpěl až do konce, že jsem šel spinuškat, ale jako prohra 5 na Arsenalu je prostě ostudná, jo. Jako, navíc mi to stálo dvě stovky, protože jsem si říkal, kámo, jako kurz 8 to musíš zkusit, že jo. Velice moudrý nápad. Každopádně, jako říkám, první poločas ještě to aspoň neslo trošičku nějaké měřítko, ale ten druhý já mám pocit, že prostě, že se na to hráči Chelsea úplně vyprdli. Teď reminzovali za Stonville, pravda, ale jako že by tam měla být nějaká velká šance na dohnání toho náskoku v následujících pěti zápasech, které nám zbývají. Zas tak tomu nevěřím, ten los nemáme úplně jednoduchý, ale tak zázrak se stát může, myslím si, že to sedmé místo je jakoby v úvozovkách reálné, ale moc tomu nevěřím, že se to stane. A ať to máme za sebou, tak se podívejme rovnou i na překvapení týdne. Tam možná úplně poprvé v téhle kategorii mířím do naší druhé ligy, kde Sigma Olomouc B zvítězila pro mě obrovsky překvapivě na Dukle Praha a hlavně jako mě překvapil ten styl, jakým to bylo. 32. minuta Sigma Bčko vedla 3-0 a bylo po zápase de facto zasloužená výhra Sigma, Sigma Olmoucbe, která je teď momentálně na čtvrtém místě druhé ligy. Samozřejmě nemůže postoupit a hrát baráž, ale podívejte se, jo, jako teď by to možná mohlo vypadat, že jako, jak to, že si myslí, že je to překvapení, vždyť oni furt vyhrávají. Ale hráli s týmy, jako je Opava, jako i byla Příbrám, což navíc byly hubené výhry 1-0, z poslední kromě Říží a jako líšení samozřejmě osmý tým tabulky, ale přece jenom to je zrovna ten tým, který je schopný porazit kohokoliv a s kýmkoliv prohrát. Takže já jsem od tohohle zápasu čekal, že Dukla doma jako minimálně neprohraje. Jo? Jako vůbec jsem nečekal, že tam Bčko Sigmi může vyhrát, vy mi rozhodně můžete napsat, kdo pro vás je blbcem a překvapením týdne. No a my se vracíme na náš Reddit. Pán dal doby mu pokutu, další krásné chore od Slávistů. Je to o prioritách. Lunin a jeho žena na, na svatbě. <laughs> <laughs> Není to moje za mě pravda, co ty na to, Vojto, Barca Talents a Real Madrid Talents, já jsem to čekal. Ale já musím říct na rovinu, že podle mě ta penalta, která se pískla v tom posledním El Clásiku, byla úplně to samý, co se nepísklo Sakovi uh, proti Bayernu Míchov Což je právě ten kontrast, který prostě furt ve fotbale pořád panuje, že máš tu stejnou situaci, nebo dobře, ano, tady to nebylo tak okaté, jako to udělal Saka, ale podle mě to byl de facto úplně stejný moment. Já bych tu penaltu nepískl. Nepískl. No a co je úplně nepochopitelné, je, že La Liga nemá brankovou technologii, jo, nebo prostě goal line technology. Jak to prostě tahle ta liga nemůže mít, jo, jako to je, reálně se může stát, že to bude mít dřív Česká liga než La Liga, děláte si prdel. No? Jako fanoušek Liverpoolu jsem to teda nečekal. Nový už Liverpoolu Reds po Klopovi převezme nizozemský trenér Arne Slot, který se tak rozloučí s Feyenoordem. Slot ve Feyenoordu dlouhodobě ukazuje, že prostě s týmem pracovat umí, že jako dokáže hrát s týmem na, řekněme, vrcholové úrovni, teda v rámci evropských pohárů, že jo? Teď je otázka, jak mu sedne samozřejmě takový velký klub, jako je Liverpool. Mluvilo se třeba o Šabi Alonzovi, ale tam si myslím, že přece jenom ty kluby, přestože má za sebou neskutečnou sezonu v Neverlúzenu, <laughs> že jsou trošku opatrnější, že prostě nechtějí riskovat to, že, že to prostě může být i na trenérské pozici One Season Wonder a tady prostě slot už trošičku ten background má vypracovanější. Nevím, jak to vnímají fanoušci Liverpoolu, ale za mě to prostě není špatná volba. Můžeme mrknout do komentářů tady. Nemůžeme si stěžovat kvalitní tenér. Já myslím, že to je Bruce Willis, ale ten chudák má jiné starosti. Jen aby to nebyl ten hák 2, no, tak to, to, si myslím, že si přejou všichni Liverpoolští fanoušci. Další zlatán, Viktor Gekereš, nebo jsem se, jak se to sakračte. tady Gekereš, Budu jen říkat, prostě Viktor má nejvyšší hodnotu mimo to 5 lid, Kde byste ho rádi viděli hrát? Já bych mu nepřál, aby šel do Chelsea. Každopádně, jako v jeho statistikách, je prostě vidět, že tu kvalitu má a velmi pravděpodobně dostane laso z nějaké prostě zajímavé soutěže, a nebo ne soutěže, ale prostě zajímavého klubu. Nejsem si úplně jistý, jestli bude hned od začátku prostě v klubu, kde by měl být jako jednička, prostě ten největší Striker ale je dost pravděpodobné, že prostě minimálně se objeví extrémně zajímavá nabídka za tohohle fotbalistu. Adam Hložek na prodej, já si myslím, že by ho radši měli dát na hostování a když tak za rok, kdyby ani tam, co si o tom myslíte vy, no hele, všichni víme, že Adam Hložek se prostě Leverkusenu nedokázal prosadit. Ona taky ta situace, když on do Leverkusenu odcházel, byla trošičku jiná. Působilo to tak, že to je takový ten v úvozovkách střední tým Bundesligy, nebo ten, který prostě šahá běžně na poháry, jo? ale prostě o titul asi hrát nebude, když tam šel do hložek, tak kdo si to myslel, že jo. Takže všichni si tak nějak předpokládali, včetně Adama, určitě, že má na to se vypracovat do základní sestavy, že prostě tam ta sestava bude relativně rotovat a tak dále. Jenomže jim se stala teď taková sezóna, že tam se prosadit prostě, nebo že by do toho trenér chtěl vyloženě sahat nějak častěji, pokud by tam nepromluvil ty zranění, kvůli kterým vlastně Adam se asi dostával i potom třeba v určité fázi více na hřiště tak prostě to bylo pro něj těžké. Já mu přeju, aby buď si našel nějaké to hostování, anebo prostě, aby si vyzkoušel fotbal v jiném klubu, kde prostě ten prostor dostane, protože on výborný fotbalista je, nebudeme si jim nalahávat, že ne, ale bohužel to prostě neukazuje. Jo? neukazuje to hlavně třeba v reprezentaci, kde už dostal tolik minut, ve kterých nic moc nepředvedl, že prostě chápu zase pohled spousty lidí, kteří ho považují za totálně přeceňovaného, což já si teda osobně nemyslím, ale právě by mu mohlo pomoct, kdyby šel do nějakého klubu, tak jako třeba startovat val Patrick Shigov Sampdori týmu, který nemá nějaké velké ambice na poháry, nebo prostě jeho hlavním cílem je hrát první soutěž a udržet se v ní. A pokud to na něm v takovém klubu bude trošku stát, tak si myslím, že se může vrátit do toho módu, který měl ve Spartě, kdy prostě dával góly a ukazoval, jak kvalitní je. Další úvahy. Krejčí nabírá směr Žirona. Španělský klub se vrátil s upravenou nabídkou na Krejčího, v níž zkrátil splátkový kalendář a vylepšil podmínky. Spartianský kapitán již mluvil s předsedou Žirony Perem Guardiolou. Přestože je teď Žirona druhý tým La Ligy, tak všichni asi tušíme, že příští sezónu to tak nej spíš nebude. Nicméně to lákadlo zahrát si Ligu mistrů s jistotou, hrát ve slunném Španělsku a jít tam jako poměrně velká hvězda, protože opravdu, jako co si budeme povídat, Girona prostě není klub, který by přiváděl hráče úplně na běžné bázi a jako Krejčí určitě nebude úplně levná posila, myslím si, že bude patřit k těm dražším tohoto klubu, tak může být strašně příjemné. Já ho tam prostě ale jenom nějak necítím, jo? Jako prostě mě nesedí ten jeho styl jako úplně, k tomu týmu. Rozhodně je jasné, že Krejčí má na to se posunout dál do zahraničí. Žirona vůbec nemusí být špatná destinace, vůbec, ale prostě já nevím proč, já cítím, že prostě pro něj by byly lepší třeba jiné týmy, možná i jiné soutěže, ale... Co jsem já, abych soudil. Změna situace, Šavi se rozhodl zůstat na lavičce Barcelony, Nevím, jestli z toho nemají jako větší radost fanoušci reálu. Ne, dělám si srandu obecně, vím, že tohle bylo přijato docela pozitivně, takže jako je to pořád legenda Barcelony, pořád si myslím, že mu spousta lidí věří, takže ať se mu daří. Jednoznačný blbec týdne, vidíte, souhlasíte se mnou, já se vůbec nedivím. Frankie de Jong a jeho přestup za jedno eurko do Ajaxu, vidíte, tak se dělají obchody. <laughs> Feyenoord po šesti letech slaví zisk nizozemského poháru. Slovenský obránce odehrál ve finále celý zápas, Linger výhru sledoval z lavičky, na triumfu si však podíval například v únoru, kdy týmu vystřelil se finále. Naším fotbalistům, jak Čechům, tak Slovákům, vždycky přeju zahraniční trofeje, takže dobře pro nás, že máme hráče, kteří hrají v takto dobrém a fungujícím týmu. Plánovaný konec Martina Svědíka na levičce Slovácka ke konci sezóny, tvůj názor, Vojto. Vůbec vlastně nevím, po jak dlouhé době jsem psal klasický status na Facebook. Psal, že Martinovi Svědíkovi by se prostě měla postavit v uvozovkách socha před stadionem. Možná ani ne v uvozovkách, tenhle ten člověk, Slovácko, posunul někam, kde si myslím, že nikdo moc nevěřil, že někdy budeme. Jo, Slovácko za sebou mělo sezóny, kdy bylo prostě třeba šesté, jo, ale nikdy s ambicí prostě hrát poháry, nebo prostě, jo, možná to chviličku se třeba někdy jako svítala naděje, že se to stane, nebo byla tam sezóna, kdy se to vlastně stát mělo, byla tam pak ta nějaká korupční afera, bla, bla, bla. Ale Martin Svědík lidem na Slovácku dal ten pocit, že ať hrajeme s kýmkoliv, že prostě můžou mít naději, že ten zápas zvládneme. A vemte si, kolikrát odsud odjížděli týmy jako Sparta, Slávě či Plzeň bez bodu a ještě třeba s čtyřgólovým přídělem. Martin Svědík dal prostě lidem tady na Slovácku okusit něco, co nikdy nezažili a třeba už nezažijí. S klubem, který má prostě jeden z nejmenších rozpočtů v Lize, dokázal vyhrát český pohár, hrál evropské poháry rovnou dvakrát, sice jednou pouze jedno kolo v kvalifikaci, po druhé základní skupinu, která byla navíc jako dost těžká, věřím, že třeba v jiné skupině jsme se daleko víc mohli poprat o nějaký postup, jo, prostě Partizán, Kolín a Nis bylo fakt těžká jako zkouška, ze které navíc Slovácko obstálo, uhrálo tam pět bodů, jako myslím si, že vůbec nešpatný výsledek. Hlavně předvedená hra mohla bavit, jo? Ne nebyl žádný zápas, kde bychom vyloženě propadli. A nakonec prostě veme si to, je to asi správné rozhodnutí pro klub i pro Martina Svědíka. Prostě už tam ta chemie taková není. Slovácko nedokázalo poslední sezónu přivést tolik hráčů pro tu úplnou odměnu a pokud trenér v tom už nevidí ten svůj smysl třeba, tak úplně chápu, že chce jít někam jinam a zkusit něco nového. Já mu přeju hodně štěstí a doufám, pane Svedíku, pokud mě slyšíte, že vás uvidím velice brzy nad hlavou třímat nějakou trofej. A ať už to bude kdekoliv, tak zrovna vy máte u mě nekonečný respekt a ať budete trénovat jakýkoliv klub, který třeba nemám rád, tak vám budu přát úspěch ať už bude jakýkoliv. Jediný způsob, jak je překazit Manchester City ty Premier League, oh, no. Tři Champions League, tři červené karty, no, tak jako on zase šaví něco málo v té kariéře, taky vyhrál, no, no, <laughs> Ale tak taky. What Arsenal did to Chelsea? <laughs> A, teď jsem to říkal, kdyby byla Chelsea bez Palmera, tak je 18. No, jo, Jo, ty Luton by byl na tom líp než my. A Everton taky i přes odečty bodů, ty Co je špatně, tady ten rohový praporek, ale já asi zkusím vysvětlit, proč tam je. Ono se tak někdy vyznačuje kvůli třeba lineování. Jo? Už jsem to párkrát viděl, myslím si, že to je ten důvod. Další domácí choreo našeho AZu Havířov ve finále druhé ligy. Někteří už říkají, že si pleteme hokej s fotbalem, ale nás to baví. Náhodou, jako na druhou ligu, nebo jako vlastně třetí nejvyšší hokejovou, jestli to dobře chápu, tak klobouček dolů. <laughs> Překvapení týdne jako rozhodně taky. Taky, taky velmi překvapivý výsledek, ale Říkám, mě třeba ta Dukla překvapila víc. Jo. Ale jako úplně chápu tady tohleto. Choreo školka na nedělních chorejích tribuny Sever se pod dozorem podělí děti ve věku 3 až 17 let. Co se v mládí naučíš, ve jako když najdeš. Hezký, jo, prostě to je takové to budování těch fanoušků prostě od toho útlého věku a to ty kluby prostě by měly dělat, to je skvělý. Chelsea trying to stop Arsenal. Stop these memes! <laughs> Leverkusen a jeho tři zápasy po sobě, co srovnal v 90. minutě. Chelsea a její skvělý zápas na Arsenalu. Stuttgart, který minulou sezonu bojoval o udržení se v Bundeslize a teď bude hrát ligu mistrů. Jo, jako je fakt, že tohle opomíníme tady celou sezonu, ale klobouk dolů, jako vyhrabat se prostě z těch spodních pater sem. To, to je podobný příběh jako Žirony, která taky prostě, jako mož, nepamatuju si popravdě, koliká ta skončila loni, ale taky to nebyl klubu, kterého by se čekalo, že prostě letos bude bojovat dlouhou dobu jeho titul a teď prostě si úplně nejspíš s klidem zahraje Champions League. <laughs> Neuvěřitelné, jako to je Bayern never losen, to je bude nadpis dnešního videa. To se stane, ne? Vy to byla trapná komedie. Oh, to byl prostě lepší, Václavé, no! Hovno! <laughs> Normálně jste mě podrazili. Ale to jsou keci. Teď se nám s bodlčanama nikdy jo. Bodlčanama okay? se nám teď nedaří. Tohle mě asi má zahrát u srdíčka, ale jako ne, no. To, tady tahle náplast na mě nikdy moc nefungovala. Vzpomínat na to, co bylo, jo, ano, máme ty trofeje z poměrně nedávné doby, jo, jasně, čemu mi to bude, že budu furt si říkat, ale 2004 nebo 2011 jsme toto vyhráli, no tak vyhráli, no ale jako k čemu teď, jo? Jediné, v čem mě to je, jako uklidňuje, je to, že už jsem to zažil. Jo, že prostě už mám v té Chelsea prostě ty momenty, kdy jsem si oslavil vlastně všechno, co ten klub mohl vyhrát, jo? Není žádná trofej, kterou bych si se svým klubem neoslavil. Takhle. Ale to, jako, že by mě to mělo nějak uklidnit v současné situaci, to teda fakt ne. Eh? Vojta, reakce kvízy, fotbalový milionář i FC24. No, tak jakože, co jste čekali, je to tak podle mě každý rok, ta hra pro mě prostě umírá kolem Toty, nebo respektive Ultimate Team, občas si zahraju něco v kariéře, udělám nějaký experiment a tak dále, ale prostě, ono je to i tím, že mě prostě nebaví většinou hrát v době, kdy je prostě do večera sluníčko, když už je v pět hodin tma, tak jako mám chuť si třeba zastreamovat, zahrát něco, ale teď prostě radši vyrazím někam ven, nebo si jdu zacvičit, nebo něco. Na pražské derby, tedy dámské pražské derby, dorazilo 6216 diváků a diváci sledovali velmi zajímavý zápas 4-1, 5 gólů, jo, jako já jsem viděl sestřih, určitě si to užili. Bayern never losing. ano, ano, tohle je, ano, toto dělají všichni hráči Bayernu Leverkusen po 90. minutě, pra, nejvíce Patrick <laughs> zase vážně, no jasně, no, prostě. I repeat, no penalty. No penalty. Takového rozhodčího by teď ocidila ta Barcelona. <laughs> Dokonalost, jo, teď prostě hromada takových příspěvků. Olivier Giroud přestupuje za svým francouzským spoluhráčem Jurisem do LAFC. To jsem vůbec nezaznamenal. Jako proč by ne, že on už má prostě dlouhou kariéru za sebou, proč by si nešel, proč by se nešel vyprdět do MLS. No, tady říkám, no, to, to je ten uznaný Gorbarci, jako nechápu, že tam není branková technologie. Prostě teď se, teď se můžeme jenom dohadovat, já jsem viděl asi 30 simulací a každá vypadala jinak. Jo? To prostě dokud nemáš tu brankou technologií, tak prostě nikdy nemůžeš říct, jestli to bylo nebo nebylo za. Mistrem Tip Sport Extra Ligy pro 2024 se stali oceláři Třinec. Já si myslím, že tímhle to tady můžeme zakončit, je to něco mimo fotbal, ale prostě to, co Třinec předvedl, já vím, že spousta lidí nebyla ráda za to, jakou předvedenou hrou to zvládli, nebyli rádi za spoustu věcí, prostě, které se v tom finále děli, ale jako klobouk dolů. Co, co, chceš na to říct? Jako ten tým, pokud se nemýlím, všechny série rozhodoval v sedmém zápase. To znamená, že prostě nabruslil totální nesmysl za to playoff. A stejně, když už tam ti hráči tahali nohy, tak stejně prostě nějakým zázrakem to vždycky dotáhli, ať už proti té Spartě a teď proti Pardubicím. Jako nechápu, nechápu. Zachytal jim skvěle Golman, prostě ne, že bych to sledoval nějak pravidelně, ale prostě jako fakt crazy. Crazy, klobouk dolů do Třince, velice smutné pro Pardubice, co si budeme povídat. Jako, myslím si, že tohle je přesně takovéto finále, kde vlastně si ten pohár zasloužili oba dva. Jenom to prostě tak nejde udělat. Dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní díl Redditu líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát určitě paleček nahoru. Víte odběr tomuto kanálu, pokud ho ještě neodebíráte, nezapomeňte na Betáno, sponzora dnešního videa. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.